Plesu základní umělecké školy tady ve Volarech. Nevím, jestli se mnou úplně budete souhlasit, ale já doufám, že alespoň z části se tento svět vrací do normálu, i když to tak nemusí vypadat, ale myslím, že po těch dvou letech kulturních odpočinků nucených a vlastně jediné kultury, kterou jsme měli, jak už to byl Leoš Maneš nebo Kozu v televizi, tak vás teď můžeme přivítat na plesech, na koncertech, na kulturních akcích, které dělají lidskou lidstvem a které jsou pro nás tak pozbuzující. Já tady děkuji vedení Základní umělecké školy za to, že je neomrzel ten entuziasmus a nejenom, že to dotáhli do kulaté desítky, ale my jsme se bavili o tom, že a pokud zájem bude a my věříme, že ano, tak načneme druhou dekádu těchto krásných plesů. No, jak jsem na začátku řekl, tak k velké tradici tady ve Volarech už patří tradiční vystoupení V-bandu pod vedením Kateřiny Patykové. Dobrý večer, mladým umělcům! Ale já doufám, že tady po těch 10 letech už mohu být trošku familiární a říct ahoj Volary, zdravím všechny přátelé tady na této krásné tradiční akci. Já bych samozřejmě jako tradičně přivítal i pořadatele a ředitele Základní umělecké školy. Vítku, jak je po dvou leté, teda nevím, jestli já tebe vítám spíš ty mě, ale to je jedno, já mám mikrofon, tak vítám já tebe a pan ředitel už přivítá vás. Krásný večer, děkuji Martinovi za skvělý úvod. Já vidím tady samé známé tváře, určitě si pamatujete náš poslední ples, který byl 14. února na Valentína a v podstatě potom došlo ke všem těm restrikcím a my jsme se nemohli scházet. Takže já si skutečně tento okamžik užívám, že po té dvouleté pauze se můžeme zase sejít se s vámi, kteří nás podporujete, kteří na tento ples chodíte pravidelně a já si vážím toho, že se nám podařilo a děkuji také za to všem kolegům a všem, kteří se organizace tohoto plesu účastní, že můžeme spolu oslavit tento jubilejní 10. ročník. A na tento 10. ročník a samozřejmě všechno nejlepší do nového roku, protože tenhle den utekl strašně rychle, aby jsme se neviděli, tak prosím, aby jsme si společně připili. Přeji vám krásný večer a děkuji za to, že jste přišli. Přátelé, už to duká, my vám dáme pár vteřin na to, abyste si tady připili, jestli jste se náhodou nevěděli tady v novém roce, tak my vám přejeme nejen zdraví, ale aby vás provázel optimismus do dalších dnů, týdnů, měsíců a nebudu říkat let, protože pevně věřím, že se tady zase třeba do roka a do dne uvidíme. Co bude následovat pochopitelně, tak to bude ještě většina části vystoupení B-bandu. Já vám přeju příjemný poslech a užívejte, protože takto má vypadat krásný stylový ples tady ve Volarech. Dobrý večer!
Thank you.
základní umělecké školy Polary. Krásná práce, já jsem už celý 10 let, ale vědět vám jistě říct než 10 let, abych pomysl, ale my jsme tady 10 let jsou součástí toho vystoupení, stabilně fantastické vystoupení. Pojďte ještě trošku přidat, ještě malinko přidíte. Takhle má vypadat pokovidový pokles. A jestli se nepletí, tak je tady nějaký ten přídaveček. Začíná taneční večer dnešního plesu.